Čus, jsem Švedejka a dneska na našem videjku z dalšího Minecraftu a dneska lidi tady máme zase po delší době další Tower Defense. Dneska jsem tady konkrétně teda sám, vždycky u nějakého toho Tower Defenseu v Minecraftu jsme byli většinou s Maky, protože většinou to prostě bylo s multiplayerem, ale pak už jsme v těch dalších dílech měli s tím trošku problémy. Tím mám na mysli to, že většinou se nám ty peníze úplně sdílely a bylo to takový naprd, že vlastně to mohl hrát vlastně úplně kompletně celý jenom jeden. Ale tak jsem se rozhodnul, že vlastně tady to uděláme dneska tím stylem, že tady budu jenom já a máme tady teda lidi další Tower Defense. Tady ten se tentokrát jmenuje Dragon Defenders, což vypadá velmi dobře, už jen co se týče té tematiky, že vlastně proti sobě jdou draci a vlastně rytíři. Co se týče toho ještě, jak se to hraje a jak to vypadá, tak to vypadá opravdu luxusně a já jsem si říkal, že sakra, to si prostě musím nechat, nemůžu nechat ujít a musíme to natočit. Takže se dáme lidi do toho vrhnout, mělo by to být o tom, že bychom tady snad měli mít tři mapy, možná i víc, těžko říct, ale zatím to teda vypadá, že tady budou asi nejspíš tři mapy, takže možná se nám tato mapa rozdělí i na další ještě dva díly, což doufám, že jste rádi. No a my se jdeme to lidi vrhnout. Hoďte samozřejmě like na toto videjko, ať to vidím a jdem se o to vrhnout, jdeme tady na první mapu Frontier Wilds a jo, jdeme na to. Teď na začátek bychom měli mít samozřejmě i nějakou cutscénu, což musím říct, že se mi to celkem jako líbí. Skip cutscenes, počkej, kamo, ale proč mi ta cutscéna nevěla? Jo, počkej, už to vidím, hele, takže jednoho krásného dne. Ježišmarad, jsou takovýhle cutscény, ty si děláš legraci, ne? Takže měli jsme tady takhle prostě jako nějakého jednoho dne takovýhle dráčka, který evidentně chtěl asi ukrát zlatou nějakou ovečku, těžko říct. A nakonec teda tu, nebo počkej, takže to bylo někde v nějakém dungeonu. Tak chápu to, ne, já už to chápu, kámo, já jsem byl úplně mimo. Draci měli svoji zlatou ovečku ukrytou někde v nějaký jakoby bance nebo ve spižírně, jak to vidíte, a vlastně přišli lidi a tu ovečku jim ukradli. Vidíte to, co vlastně jako strážný, který mu vlastně tu jakoby tu ovečku nějak jako chránili. A teď potřebují právě pomoc od svého hrdého válečníka, což jsem já, abych jim právě pomohl asi nejspíš tuhletu ovečku jako vrátit zpátky, předpokládám. Pojďme se na to vrnout, máme tady teda krásně teda udělanou mapu, vypadá to teda velmi propracovaně, úplně strašně detailně, se mi strašně líbí. Head to Warrior Glade to start your journey, interact with the flag to start. Jasně, s tímhletím mám teda interagovat, abychom teda začali, jinak máme teda koukám, že jenom jakoby, jo, počkej, já už to chápu, tohleto je vždycky jeden určitý level, tohleto je level, tohleto je level, když to tady máte, vidíte to, tady bude další level, takže vlastně ono to furt neustále bude postupovat dál a dál, až se potom teda dostaneme tamhle k tomuhletomu hradu, kde by měl být teda asi nejspíš nějaký boss fight. Ty krásu, já jsem nečekal, že to bude takhle dlouhý. Takže se jdeme do toho vrhnout, jdeme tady tohoto interagovat s tímhletím a máme tady teda prvotní krásnou mapu, kde vidíme, že nejspíš teda draci budou útočit tímhletím směrem, nebo možná my musíme uchránit právě jakoby tohleto zlato? Podle mě, jak to teda nakonec vypadá, tak a fakt musíme asi normálně tohoto zlato uchránit. Právě, že tohoto je evidentně jako asi toho hlavního našeho velkého draka. Takže my máme právě jakoby takový jako ty věžičky, že jo? Který budou nejspíš teda jako útočit, ježiš, to je roztomilý. Který budou právě útočit právě na ty lidi, kteří vlastně se sem budou chtít dostat, aby to ukradli. Jo, jednoduchý, takže jo, ok, máme teda teďko s tím interagovat a máme tady teda, to je dobrý zvuk, máme tady teďko v tuto chvíli teda nějaký první fightíček. Vidíte ty lidi, jak normálně teďko útočej, tak ty jsou mega hustý. Ty kráso, můžu to upgradeovat toho dráčka, spíš to zatím teda vypadá, že asi ne. Ono je tohoto takové jako v podstatě malinkatý jako tutoriál a vidíte, že za každého týpka, který ho on vlastně zabije, tak dostáváme jeden gold, což je celkem cool. Takže úplně totálně v pohodě, takový jednoduchý, co si budem, máme 17 goldů za to a teď můžeme teda prej stavět znova, jo, start building, interact with the gold, jasně. Tak prej stavět, počkej, můžu upgradeovat, hele, tak nakonec jo, hele, za 30 coinů. Ne, počkej, teď to bude vydělat víc? Počkej, jak to mám chápat, teď mám 20. Jasně, tak mi se, jsem asi nejspíš za tu waveku jsem dostal teda nějaký další coiny a můžete si všimnout, že ten náš dráček je úplně jinačí, má na sobě takovouhle jako barvu a prostě bude dávat asi takhle daleko větší jako damage. Ty gas, to je hustý, jak to prostě jak dává ten větší damage a hned prostě on dává ty týpky na jeden hit. Oh, to je mega, to se mi hodně líbí. Ještě by tady chtělo být to, aby se to teda dalo trošičku nějak jako urychlit víc, protože oni chodí fakt jako pomalu, jinak tady koukám, že teďko nějaký zloděj, to je ne, to je, nebo
nějaký týpek, vidíte to, že jako je víc obrněný. I tenhle ten jako má na sobě brnění a ten dává teda, ho dáme na dva hity, ne? 3 jo, tak 4 možná ty grásy, hustý. Oh hele, teď můžeme dokonce i healovat věže, takže nejspíš teda budou i útočit na ty věže, hustý. Nebo prodávat a spawn Warrior Dragon Tower. Ok, tak tady si můžeme dát teda dalšího dráčka. Koukám, že toho draka nemůžete potom dávat tady takhle v těch místech, jo, takže vždycky můžete dát jenom někam. Zajímavý. Ok, tak já bych dal teda draka ještě sem, ještě mám teda pade, takže bych to viděl, že tady tohohle asi bychom teda upgradeli a už máme jenom teda 20. Dobré, tak pojďme teda dál a máme teď teda finální waveku, což je úplně totálně jako takhle na tom začátku, prostě co jinýho, že jo, ale vypadá to teda fakt dobře. Musím říct, že se mi teda tahleta mini hra takováhle fakt jako líbí, protože teda čekal jsem, že něco takovýhle tady jako uvidím, ale teda budu to muset asi fakt jako upgradenout, no, takže tohle jsou taky na level 2, dobře. A potřebuji teda dalších 25 dolarů, abych teda když tak spavnul nějakou další waveku, nebo waveku, dalšího draka. Tohle bych dal sem asi, jasně, a myslím si, že jsem v pohodě, že to úplně totálně v pohodě zvládnem, oni jsou další už nespavnou, takže úplně, hele, úplně v pohodě, level 1, leave level to confirm, nebo continue, jasně. To mám udělat tady tím směrem, dobrý, takže teď tady máme rovnou další cutscénu, takže se můžeme teda podívat na to, akt číslo 1. Naše dobrodružství začíná, takže tady vidíme naše draky, který jdou vlastně jako asi si sebrat to svoje zlato zpátky, nebo tu zlatou ovečku. Oh, potřebujeme pomoc od všech draků v tomto království, aby jsme získali zpátky právě tohleto to zlato. Hustý, ty krásy, takže my musíme teda získat právě draky, jakoby pomoc od ostatních draků. Tady si můžete všimnout, že tady máme spoustu různých draků, který musíme nějak jakoby přesvědčit, aby se k nám přidali. A většinou to tak vypadá, že každý level nám dá jakoby asi nejspíš jednoho toho draka, no. Takže, to vypadá velmi zajímavé, teda musím říct, že se mi to velmi líbí. Jasně, tady máme teda prej ohnivého draka a tady jsme měli unlocked, no jakoby, odemknuli jsme si ho rovnou, tak jasně, takže možná, proč mi přijde, že za každý ten level možná dostanu jinou jednotku? Uvidíme. Tak či tak my musíme na tenhle ten level, tady koukáme máme další a tam vzadu je další, takže pojďme teda na tohoto ohnivýho draka, na to jsem osobně fakt zvědavej. A jo, hele, Fire Dragon, ten se nám teda teďko momentální chvíli teda odemknul a já ho můžu hodit, počkej, hele, tohle bychom teda dali někam tady takhle krásně jako na ten, počkej, počkej, tady nezačínáme. Jasně, my začínáme teda tady a já můžu teda spavnovat odkud, až teda odsud, jo, koukám. Tak dáme jedno sem, tady dáme druhýho a tohle ohnivýho bych dal někam právě jako do rohu, aby dosáhnul úplně na něco nejdál. Takže asi, počkej, já nemám peníze, aha, tak nic no. Tak tím pádem asi nic neudělám, tak tím pádem rovnou hodíme teda tu waveku první, abychom si teda nabrali nějaký ty prachy a mohl tady sem spavnout právě toho ohnivýho draka, na toho jsem strašně moc zvědavej. Hele, panduláci už pomalu jistě jdou, takže už jdou po nich, farmáři. Farmáři už budou mrtví za chviličku, takže hele, 30 coinů a ještě stále nemáme 30 coinů, tak dělej, vydělejte mi, no. Hele, ohnivej dráček, ten vypadá trošku jak Spyro, když jako takhle sedí, ale Spyro teda má jinou barvu teda, ale wow, takže aspoň jako teda máme takhle možnost, že máme takhle jako věžičku, která je na dálku, takže to se mi celkem líbí, ještě má, to jsem neměl vyhazovat do hajzlu. Samozřejmě tady bychom teda mohli potom položit právě zase znova toho draka tady na těch dvou stranách, aby teda furt neustále teda bojovali, takže to bychom třeba potom reálně udělat mohli. Teď koukám, že mám teda málo peněz, 20 máme teda jenom, což je fakt málo. Takže doufám, že teďko za tu waveku teda dostaneme potom něco jako něco víc, no. Tak už to zase bojuje, takže skvělý, jinak nevím kolik máme tady wavek, myslím si, že na 100% to budou zase 3 wavky, těžko říct, já jsem se právě nepodíval na začátku, kolik wavek tady jakoby máme mít, ale jako úplně v cajku bych to viděl, hele počkej, kolik on chce těch HP, dobrý, po těch hitů jsem si říkal, pár, že to nějak jako divný, no. Teďko přemýšlím nad tím, jestli nemám náhodou tyhle ty dva upgradenout. A potom sem dát teprve nějaký ty další draky. A nebo spavnout ty draky, ty krásy. Hele, ne, já to spíš upgradenu, jo. Upgradeneme tady jednou a pak upgradenu ještě tady tohodle, aby jsme to měli teda fakt jako jednodušší a bude to v cajku. Jinak tohle můžeme upgradenout za 40, to je docela dost teda, no. To jsem nečekal, že bude stát tolik. Ale tak, hele, uvidíme. Oni teďko co jste, teďko tady dávají úplně v pohodě, jak mají právě ten level up, tak je to dobrý. Čučná to teďko takhle úplně v pohodě, si to budou dávat a nice. Pohodička. Jdeme rovnou na další waveku.
Ale napsal mi to, že wave 3 start, jo, ne, že by to byla jako rovnou nějaká finální waveka. Takže je možný, že tady bude 5 wavek, ale fakt tomu tom jako těžko říct, no. Nicméně tady už se nám teda spavnou takovýhle úplně totálně týpci, který mají prostě nějakou jako šunku v ruce a prostě jsou úplně narvaný tím jídlem, takže jsou to takový ty bachaři, úplně totálně siláci prostě. Takže jsem na to osobně zvědavej, jestli jsou daleko těžší, vypadá to, že jsou asi hodně těžší. Takže musíme si na... Johle, no, fakt jako až po dlouhý době ty krásy jako ho dostali. No, tak teďko nevím, jestli jsem neudělal chybu s tím, že jsem si tady nedal ty dva draky, no. Hele, tak jako uvidíme. Tohle to bude hodně zajímavý. Doufám, že teda ten ohnivý dráček mě v tomhle tom jako podrží teda, no. Uvidíme. Ale vypadá to být jako v cajku, protože tady ten teda jako má podle mě málo HPček už, hele. Ano, mi neříkej, že jako to... Jo, hele, dobrý. Pohodička. Final build phase, jasně. Teďko máme teda poslední možnost něco postavit, protože teda... No, máme tady finální waveku, jsou tu teda jenom 4 wavky, ale v pohodě, já jsem s tím v cajku. Jenom jsem teda trošičku jako, no, jak to říct, no, celkem v hajzu s tím, že teda jako nemám to nějak naupgradeovaný, takže uvidíme. Budu vlastně muset upgradeovat tady tohle ohnivýho dráčka, aby jsme to teda nějak zvládli, nebo tyhle ty dva, no, teda jako, držte mi palce, protože jdou sami jenom tyhle ty tlouštíci, no, to bude hodně špatný. Ale zase už se aspoň nespavnujou, tak to by mohlo být v pohodě, no, uvidíme, hele, těžko říct. Hele, oni to tady teda nějak už tady mrdlají, tak dej mi, no počkej, oni se spavnou další. Ne, dobře, no, tak to se mi teda moc jako nelíbí, tohle se mi fakt nelíbí, kámo. Hele, já upgradeu asi tohle ohnivý, jo, prostě ať to aspoň na tu dálku dává nějaký pořádný damage, jo. Jenom teda potřebu, kámo, ty kráso, no, potřebu 40. Teda jako to se mi fakt nelíbí. Myslím si, že jsem asi chcípnu. V tomhle jsem asi v řiti, no. Tak už mi procházej, no. Tak jsme v řiti, no. Tak uvidíme, co se stane. Uvidíme fakt, co se stane, kámo, když to takhle jako nedám. Protože teď fakt jako nevím, co teď, no. Čušte na to, jak mi prošli úplně v pohodě tyhle ty týpci. Jsou prostě rychlí, svižný a úplně v pohodě, hele. Kolik mi teda dají damage? To si děláš tady graci, že mi to rozebíde kompletně všechno. Oni se nedespavnou, jo. Tak to jsme opět totálně v řiti. Tak to v tom případě já budu muset dávat hlavně tady takhle dozadu i něco, no. Level lost, no. Pěkně, no. Tak to musíme teda nějak zvládnout úplně totálně znova, no. Tak teď se na to fakt jako reálně zvědavej. Restart level. Počkej, teď si to mám teda dát úplně kompletně tady znova, jo. Ne! Kámo, to je úplně od začátku, to si děláš legraci. Tak to je fakt jako pěkný, no. Takže v tom případě já to vidím jednoduše. Tady dám ohnivýho. Přemýšlím, jestli tady bych dal ohnivýho a dalšího dát nemůžu. Ale vidím to na to, že budu dát neustále teda ty ohnivý, protože na ty jsem fakt teďko zvědavej, jestli mi jako v tom pomůžou takhle nebo ne, protože hele, jestli to bude v pohodě, ty s těma ohnivýma, tak jako, jsem na to fakt zvědavej, uvidíme, jak se to vyvrbí. Teda jako nechci říkat, jak jsem to udělal teda takhle jako na tom, v tom druhém kole, teďko jak to dělám znova, tak teda mi přijde, že to mám úplně daleko teda horší, čušte na to, prostě jako úplně v pohodě mi tady procházej, vůbec jako, prostě vůbec to nedávám, já nevím, v čem je takovýhle problém lidi v té fieldí, v tomhletom levelu, čušte na to, prostě úplně v pohodě mi to seberou, takže, no, úplně v pohodě, restart zase znova, kámo. Prostě úplně na pohodu, vy byste právě 450 mám už jenom, kámo. Ty jo, já jako nevím, no, jak to zvládnu tohleto, to jsem fakt teďko na to zvědavej, protože teďko kdybych to upgradenul tady vzadu jenom, jo, tak asi to jako i tak udělám, abych měl aspoň tyhle ty dva upgradely, tak jako nevím, no, jako co budu dál dělat, protože já kámo, prostě nevím, jak mám prostě získat víc peněz, já nemám vůbec žádný prachy a mi to hrozně štve. Ještě potom jediná varianta, která mě potom jako napadla, že bych to potom jednou zkusil, že bych všude dával jenom tyhle ty zelený Dragon Tower, ty variory, že bych prostě všude dával jenom tyhle ty variory, budu se tajně modlit prostě v to, aby to prostě vyšlo, no, jako já jako fakt nevím, jak reálně to udělat jako jinak už. Kámo, tady to úplně mrdlaj už, ty krásno, to je šílený, čuž ty ani jak to tady prostě dávají. Tam se dokonce jednu tu dračí věž už normálně zničil, protože prostě už jako nebyla potřeba. Tady tohle krásně můžu upgradenout, tohle teda za chvilku teda taky asi nejspíš prodám, protože fakt nevím, ale teďko jsem fakt zvědavý, jak to budou tady dávat tyhle ty párci, no, prostě s těma šunkáčema. Zatím to s těma šunkáčema vypadá celkem jako dobře, teda čumem celkem, takže tady tohle prosím tě prodej a rychle tady tohle ještě upgradeuj. Mám teda 15 coinů ještě, takže prosím, ať to kámo vyjde, dělej, poražte je. Zatím to teda vypadá, že to projde. Ale kámo, já to dám, to se nemá divím, co se děje, kámo. Takže máme teda ohnivého draka, automaticky jsem získal teda novou jednotku, tak to se mi celkem líbí. Dobře, v tom případě můžeme teď jít tamhle na ten level nebo na tenhle ten, já jsem osobně zvědavej, jaký bude tenhle ten, to je easy, a tenhle ten byl taky easy.
Byl easy, no, tak to je docela zajímavý, že mi to přišlo spíš, jak kdyby to byl ty kráso, jak to říct, jako, takovej spíš, jako těžkej, no, takže jako uvidíme, jak tohoto dopadne, tady koukám, že se mi odemkne nějaká teda jako útočná možnost jako z vrchu, takže uvidíme, pojďme se o to vrhnout, tyjo, ty kráso, tady to vypadá dobře, jak to je takový, jako, jak to říct, jako v té vesnici, ty kráso. Jak si jsem lidi neměl trošičku místo na disku, takže jsem musel rychle něco vymazat, takže dobré, pojďme teda pokračovat dál. Takže odsud teda můžeme to zapnout, jasně, teda oni půjdou asi evidentně teda tímhletím směrem. A jakoby, jak to říct, oni půjdou tudy, tamhle, ty kam až oni, nepočkej, proč tamhle start wavka, vtf, vidíte to sami. Takže oni půjdou na dvě určitý lokace, tamhle i tamhle, no to si ze mě děláš srandu, ne? Tak tohoto bude hodně zajímavý, na tohoto jsem fakt zvědavý, jak toto ráně dáme, nicméně mám tady takovýhle útok, Sky Attack, a to je evidentně já, že už můžu dávat takový určitý, jak to říct, že můžu já taky dávat jako útoky, nebo nevím, jak to mám chápat, ale dobře, vyzkoušíme to. Nicméně, kam můžu položit tohodle vojáka, dáme ho sem. A rovnou bych dal jednoho asi i sem, protože nikdy nevíš, teď koukám, že odsud můžu lézt teda taky, nebo já jako fakt nevím, pojďme to zapnout třeba tady, jo, dáme wave jedna odsud a jsem fakt zvědavej, co se dál reálně bude jako teďko v tu chvíli dít, jestli půjdou jenom tamhle, nebo tamhle půjdou, hele, uvidíme, těžko říct v tomhletom, protože kdo se v tom má vyznat. Takže ano, zatím teda jako farmáři jdou odsud, teď koukám, nejde teda nikdo a farmáři půjdou kam, aha, takže oni jdou teda tímhletím směrem. No, tak to jsem velmi rád, hlavně, že tady mám teda takhle tohle ty dvě wavky, no, tady ty dvě věže, takže, počkej, ale dva jdou tímhle a dva jdou tímhle, ježišmarja, tak to jste ale na mě tady teda jako hr takhle, jako to teda se mi moc nelíbí, takže část jde tam, no to je fakt skvělý, no. Tak jako pěkně, no. Tak hlavně, že mám tady aspoň tuhle tu věžičku, takže tam mi aspoň v tom může jako krásně pomoct. A tady mám tyhle ty dvě věže, které mi pomůžou zase v tomhle tomu chránit. No, teda tohoto bude teda ještě docela těžší. Já musím brát obě dvě lokace, tyjo. To je fakt skvělý. Ale za ní to by vypadá v pohodě, protože přece jenom máme tady teda jenom tyhle ty farmáře, takže hele, nejde v tom žádný problém zatím, jo. Jsem za to rád, ty kráso. Nemáme tady, vezmu asi za těch 25, si dáme ještě jednoho tady sem, tohle útočník. Aby když tak, on to tady když tak ubránili společně a podle mě úplně v pohodě, jo, hele, zvládli jsme to, takže já jsem spokojený, tak rovnou můžu jít rovnou sem a jo, jdeme na další waveku, toto je úplně totálně v pohodě, zajímalo mě jaká, že proč jsem nedostal žádný coiny za tu minulou waveku jako bonus. Nevadí, já jsem trošičku očekával, že něco jako dostanu, ale evidentně ne, nicméně mám tady lučišníky, pozor, to je novinka. To se mi moc jako nelíbí, oni jdou teda i odsud, koukám tyhle ty týpci, teď jsem zvědavý jako, takže oni jdou prostě jako z obou stran, no tak počkej, a tady se mi to už teda moc jako nelíbí, kámo, co je sakra tohleto, proč mi procházejí? Neříkej mi, že půjdou, ne, oni jdou i tamhle, kámo, jak mám vydělat prachy na to, abych to tady zabral, ha? Huh? To mi řekni, sakra, tak vidím to jednoduše, tady teda jednoho prodáme, mám, no, 24, ale, já potřebuju nějaký coiny, no tak, 25, kámo, já to musím dát až přímo sem, aby když tak tadyhle ten mohl mě pořád neustále mrdlat, jo, to bude v pohodě, já tomu věřím, tady oni mají aspoň tohohle ohnivýho dráčka, ten je podle mě i upgradenutý, ne, nebo není, za 40 není upgradenutý, já myslel, že je, no, hele, ale tady to teda jako trošičku jako sbírají ty peníze, no. Dělej, musíš ho dostat, no, ještě jednou, dobrý, máme to, dobrý, a teď teda koukám taky procházej, no to se mi moc jako nelíbí, to není moc dobrý, a teď to je v pohodě, jo, tady se to zatím zvládá, tak za to jsem aspoň rád, že aspoň něco se zvládá, ale teda jako jinak nevím, jak to mám zvládat, no. Tak jsem si teda spamnul ohnivýho draka, aby neustále teda bojoval právě i na dálku. Takže to se bude podle mě hodit a jinak můžeme teda i healovat. Vidíte teda sami, že musíme healovat a to se teda ale healuje asi za 5, jo. Počkej, ukáž, tady teda nemůžu healovat nikoho, takže... No, jsem na to fakt zvědavej, dobře, takže pojďme teda na další waveku. Třetí wavka do hajzlu, tak já jsem myslel, že už to bude taky poslední. Evidentně nebude, no, tak tohle to bude hodně těžký teda asi fight, no, vypadá to, že teda jako, čekal jsem tohleto tower defense jako trošku takovej lehčí, přece nevím, jak to vypadá, že to jako by mohlo být lehčí, no, ono jaksi vůbec není, protože se to začíná být těžší a těžší a máme tady dokonce týpka na koni, ty krása, no, tak to je fakt skvělý. A tak počkej, já vlastně můžu dělat i ten Sky Attack, jenže problém je, že teda jako, já si myslím, že ten Sky Attack teda jako bude jen na jednu chvilku a pak už to nebude, no, hele, uvidíme, ale schválně. Můžu to použít teda tady takhle někam? Nebo ten, no jasně, víte sami. Ten útok se použil prostě jen na chviličku a pak čus.
A prostě to nikoho nezajímá. Že já jsem těch 10 coinů mohl využít spíš na upgrade tady tohohle týpka, no, to je fakt skvělý, no. Tohle to mě lidi vážně nenapadlo, no, to mě docela teda ráje teďko štve, no, ale aspoň teď ho můžu upgradenout a už to bude v cajku, protože vidíte sami, teďko to už pomalu, ale jistě teda zvládáme, díky bohu, že tady tohleten nest, jich skoro nikdo tam nechodí, takže to je dobrý. Hele, počkej, já můžu po té mapě sbírat čestky, když je najdu, a z nich dostanu bonus. Já jsem má teďko dostal 10 dolarů nebo 10 coinů, tak to je cool. To jsem nevěděl, že tady jsou jakýhle bonusy, tak počkej, to já jdu hledat rychle. No, vypadá, že tady teda žádná už jako jiná ani není, no, což je docela takový otravný, no, jsem čekal, že tady bude jich víc, ale evidentně ne, no. A tak nevadí, hele, 38 máme, takže já upgradenu asi jednu z těch dvou věží, asi spíš teda tuhletu, protože aspoň teda to mají věžičku upgradenutý, no a pojďme teda na finální fázi, máme tady teda finální waveku. Tak mi držte palce, jako v tomhle tomu jsem fakt zvědavý na to, jinak teda tyhle ty útoky já používat teda asi nebudu, protože mi to přijde úplně kompletně zbytečný, spíš jako si budu šetřit na ty upgrady, no, to bude lepší. Teda zatím teda mě přijde, že jde úplně totálně šíleně obří armáda, jo, teda jako většinou jde teda spíš sem, no. Teda jako, no, ryb trošičku, mě přijde, nevím proč, takže spíš se asi spavnu teda dalšího takhle dráčka, aby to teda jako nějak jako fungovalo, aby to teda jako mohlo být v pohodě, ale zatím teda nevidím, že by tady teda byla nějaká třeba nová jednotka, ona se jako ta nová jednotka spíš bere právě asi jako ten na tom koni a právě teda ten lučišník, no, což mi jako žádný problém nedělá, jako já jsem rád, že nejsou žádný nový jednotky, aspoň víme na čem jsme, takže tady to upgradeneme na 30, jasně. A myslím si, že to asi zvládneme, jako nemám teď s tím teda nejmenší problémy, neměl by to být podle mě žádný problém a tamhle koukám na to, že asi nejspíš budu moc prodat tady tohodle, můžu prodat i tohodle dráčka a rovno to tady můžeme tím pádem upgradenout, hele jeden a za 50 bude hned druhý, jo, jenom ho prostě, kámo, zlatý meč má, hej, to je na maximum dokonce, takže jenom na třikrát to můžete upgradenout. Zajímavý, teďko mi teda mlátí do všeho a dávají to kompletně všechno na jeden hit, tak to je zase na jednu stranu dobrý. Takže jsem to podle mě teďko vybral dobře, že jsem to tady takhle upgradenul a vlastně oni to takhle krásně teda ochránějí. No tak to je cool, akorát tím pádem vím, že teda na konci vždycky by měly být takhle dva, který by to měli ochraňovat a nejlépe, abych upgradenul úplně kompletně na nejlepší level a tím to je asi nejlepší. Dobrý, ale dali jsme to, level 1, skvělý. A odemknul se nám teda krásný ten Sky Attack, takovýhle no, vzdušný útok, který mi přijde, že opět k ničemu. Tak či tak, lidi, já myslím, že pro tohoto videjko by to krásně dneska stačilo. Máme tady teda další ještě asi 3 nebo no, možná i víc levelů, kámo. Já jsem si teda myslel, že teda jako ten Tower Defense nebude prostě jenom na jako na 3 videjka, ale bude to evidentně asi trošičku navíc, no, uvidíme. Tak či tak, pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě lidi like, jako vždycky. A my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.